Dar borci. Nazdar, Marciku. Tak co, jak se máš? Tak jak je v důchodu legendy. Vypadáš dobře, ty jsi zarostl jak já už, ale. Víš. Ty to máš z lepšího důvodu. Jo, je to dlouhý, no. Dobrý, ale gratulace v první řadě, to je paráda zatím. Jo, moc krát děkujem. Ještě pár zápasů a... Jo, budem držet palce tady všichni, jo, tyhle, by byla paráda. No, ale když to odchytáš jako tady v Litvínově, tak to bude super. No. To by bylo fajn, no. Tam je tam, jo, tak myslím, že podobný útočník jako jste vy dva tady máme, tak jo. Jo, už se na toho neviděl, neviděl. No, já si myslím, že tam máte lepší útočníky, jo. A dobrý, jak... Takovou tu českou chytrost, co jste měli vyvěšit, to tady nemá nikdo. díky, jo. A ti něco zaplatím, až přeješ, no. No, jasný. Doufám, že budu stát po vašem boku, tyhle, ještě jednou. Ale, no, co děláš vůbec pak 6. srpna? Já vím, že asi, jestli se ti něco podaří, jestli se vám podaří vyhrát, asi budeš mít málo času, ale potřebovali bychom, abys měl 6. srpna si udělal na nás čas, tyhle. Ale určitě, kdykoliv, kluci. Pač já nevím, jestli si četu, že už končíme v Litvínově. Chystáme rozlučkový zápas a samozřejmě bychom tě tady chtěli mít, no. Byli bychom rádi, kdybys tady byl taky. No tak to je super, tak to se mi splní. Ještě dřív, než jsem čekal, tyhle. No a kdyby se to povedlo, tak by nám se přivez ukázat, ne? To je jasný, že No, ale budu rád doufám s váma, jo, v týmu. No jasný. Ale jsou nachystaný vlastně tým, co jsme měli. Co jsme vyhráli titul. Titulovej 2-15 a proti vlastně legendy dalšího se kluci, co tady s náma hráli v Litvínově, tak nějak jsme spojili s nima svoje kariéry, tak proti, no. Super. No. Proti mám bych teda nastoupit nechtěl, protože... No, tak to já udělám. Měl jsi něco udělal s kýčlí nebo něco. Tak to já udělám. Že bychom tě vymíchali do prázdný, jo, nebo co? Právě, no. Ne, tyjo, to bychom nedali volání. Cože? To bych se moc těšil, Jošík. No, my taky. Ale moc těšit. Díky moc a rádi tě uvidíme, jo. Ale maky a to vyjde, jo. Hlavně teď se soustředí tam na to svoje, jako tady na to máš čas ještě, jo. Tak si to si pak zabávám, to připomenem ještě. Jo. Paráda. Ale budem držet všichni palce a dotáhněte to, bylo by to paráda, jako. Taky budeme. Pozdravujte tam na severu od tím. Jo, jasný. Ale dík moc za ti a uvidíme se, jo.